Dne 5. února uplynulo již 60 let od úmrtí předního světového umělce, akademického malíře Jiřího Karse. Rytíř Čestné legie a čestný občan města Kralup nad Vltavou se narodil v květnu roku 1880 v Kralupském, tehdy ještě parním mlýně, který patřil jeho rodičům. Tomuto světoznámému umělci byla 8. září roku 2000 odhalena pamětní deska za přítomnosti autora reliefu, akademického sochaře Josefa Hvozdenského a široké veřejnosti. U příležitosti 60 let od úmrtí Jiřího Karse uctili jeho památku zástupci města a kralupských mlýnů. Starosta Kralup nad Vltavou magistr Rind, tajemník inženýr Bartoš a kulturní pracovníci města společně se současným ředitelem mlýnů inženýrem Jaroslavem Svobodou a vedoucím obchodního úseku Milošem Junkem. Vedení kralupských mlýnů pořídilo pamětní desku slavnému rodákovi na vlastní náklady a nechalo ji umístit na průčelí jeho rodného domu. Obrazová sbírka malíře Jiřího Karse je velice pestrá. Část se nachází v jeho rodišti, v Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou, druhá část je ve správě Městského muzea ve Velvarech.